Mámo, proč se nepijat do hospody na jedno pivo? Mladý. Já jdu zvážou. Mladým jdem na jedno pivo. Jenom to očínou. Očínou si je grill a všechno může. Martin, co hraješ? Když se ho vejíš, ať se houpá, to je slyšíš. Martina. Martin už se houpá. Martin, pojď tam na ty... Ale chceš to zapnutí elektriky, nebo... Ale ty vole, víš, že mu to hraje bez toho, ne? Já mu to nepouštěju. Ale to dělá nesejtý. Když tam nemá tohle, ale když tam nemá To je Martini Taktriány Unplugged. Martini Bianco. Bob Marley. Kámo, ty hovatel se normálně zvedla ta sílu. Co ti vydálo? Se mi nezdálo, já si to už Nejhorší je, že Martin Ptáček končí veškerý svým vystoupení rozštípáním kytary. Takovej, to tam jede z té strany, až vlastně to bylo naproti. Ty nový vrátěný tam byly, tam dávali. A jsem tady Cítem se to hraje, ale tím by si to právě takhle Matěj koupí garáže a Ten řek tam je na hlavě byli. Tam bylo dlouho. Dlouho, počkej, dlouho. Na Vánoce už tam byli určitě. A tam by mám byla koupá. Víš to, oni to hraje, jak má to bolaví. Protože hledám, a víš, že to Víš to, já jsem bude pořád na jednou kouří to vzít. Takže... Ukáž to na to. Ale Tomáš, já to řekám. Hledá. To nevidím, takže... Obsluhující psychiatričko. Líbí se mi tvoje tričko. To není foťák, to je kamera. Kamera, klapka, jedem. Martin, ukáž to něco. Tvoje bážové. Zakokrhej do toho něco. Martin, Ptáček. Martin, víš nějakou pouzu? Martin Ptáček Revival. Co se já? Co já? No ukáž tady říkali. A ty jsi říkala, Lukáš, já to slyšel. Děkuju, no. Máma je to existuje. Máma je to Ty brděl, to je záběr. Na YouTube a všichni se nám budou prosím. Jsi kolen? Je to krásně vysušený. Tak zavři. Máš ale. Se to skvělé, to zítra na úkry to bude dobrý. Člověče, máš to hrozně obsáhlý, já to radši naštuduju. Ale radši zjistím se to za písničku. Když na poradu s generálním... Jo. Je to máš minulé. Medvídek z Bogoty. To máš na jaký ty písničky, bývalou párku. Jsi byl jim se znal. Mě aspoň 200. No, to vydrží, to trochu.